drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling, hear me say, I do. Your eyes are like ocean. Vám dnes se vší upřímností, aby s vámi štěstí zůstalo trvale a aby bylo stále tak veliké jako v dnešní den. A nyní se ptám vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Zuzanou Růžičkovou. Ano. Ptám se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Jakubem Sekerou. Ano. Na pustém ostrově.
Kuba už ví, čekáme na Zuzku. Opět správně. Přešli se, kdo se víc bojí pavouků. No, Kuba už ví, co Zuzka. Na zdraví, no manželů! Porovíš krát!